touchgear.cz Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Takže, špatná scéna, pardon. Podíváme se na ty uh, změny. Tentokrát nám VGčko líklo Brity a Japonce. A já jsem to ještě neviděl. Takže moje first impressions právě teďka. No na to. Takže, uh, zase, to, zase to všechno beru z Discordu. Ofiko, to celkem dost. Tak jdem na to. Takže Vickers. Vzítko je Vickers. Uh, reload time o vteřinu a 15 kratší. Proč, ale. Vickers o vteřinu a 15 kratší reload a minus 50 lomeno 40 lomeno 60 alfa, takže budu mít 300 alfu Vickers. OK. Uh, o polovinu horší armor na mantletu. Vickers stejně jako už dlouho, dlouho nemá spolehlivý armor na, na turetě. Takže to je asi v pohodě, já souhlasím s tím, že by lighti prostě neměli mít armor. A mají armor, takže tohle to je za mě asi celkem v pohodě v uh, pávo. Uh, lepší maximálka, lepší výkon motoru. Mm, a kompletně zhoršený armor. Na kopuli, ze předu, z boku, všude, všude zhoršený armor. Aspoň, že mu nesáhli na DPM, -ko, že Fávu furt nechali DPM. -ko. To jsem se trošku bál, že Fávo dostane zpátky nějaký třeba DPM nerf nebo něco. Tak, uh, hash fávo, pro dělo, který má heaty, reload snížený o 0,4, základní munice APCRK, uh, zhorší se disperze, pro hešový dělo se zlepší aim time, single shot damage of the regular HE is increased to 40, uh, by 40. Takže standardní hečka, ne, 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 goldový heše, ale normální hečka, budou mít ještě větší alfu. Takže, kon, takže takhle. Protože teďka na FVčku, na FVčku nemá jako žádný důvod vozit normální hečka, protože máš stejnou alfu, která horší peně. Teďka budou mít lepší alfu, 40. Takže nebude od místa si tam dát prostě nějaký normální hečka. Uh, skrze tu lepší alfu. Horší reload, na fávu, na hešovém děle. To je asi v pohodě, protože hash fávu je strašně, strašně silný. Uh, pro obě dělá horší uh, rychlost nábojů a uh, pen je normální heček je snížena na 65, teďka má kolik? Teďka mají normální hečka 105 na obou dělech, okay. 490, alfa to bude. Máš 450, ne, nebo 440? 440, jo, tak bude mít 480 na hečku Stářinec. Uh, vrchní plát a zepředu na Turetě. Armor vylepšený, uh, horší pancíř na vaně. Zhoršený aim time vhodně, O 0,8. Stabilizace a gandisperze horší. OK. Takže nerv dělá stáry. Power-to-weight ratio uh, zlepšená. Maximálka plus 4. Uh, couvačka plus 2 za hodinu. Normální hčka budou mít 80 pen. Uh, průměrná alfa pro AP a H. -čka plus 20. Jo, počkej. Jo, takže plus 20 alfa na AP, plus 90 alfa na H, a minus 90 alfa na Heši. No, staré, dostal nerv. Dikry no já vím, teď jo. Já jako vím, vím, co znamená Dikry Jo? Děkuji. Jestli jsem se přeřek, tak to byl přeřek. Uh, Stará Pure Nerf. Horší rychlost nábojů, víc, víc ammo kapacity. nějak nevadí jako Nerf stáry to bylo. Chieftain uh, dostane jako standardní munici AP a dostane reaktivní armor a to je všechno. Hmm. hmm. Bare enough. Hlavně, že tam nejsou žádný, žádný nerfy. Badger. Uh, Badger přijde o APC, a to je škoda. Badger měl hrozně silný APC, bude mít hity teďka. Uh, gun disperze horší. Pomalejší rychlost nábojů. Pytle s pískem, takže Badger bude mít celkem raketu HPček. Penetrace na APčku minus 5. Hovno, Badger dostane to, Badger, be, Badger dostane 110-kový hečka. Badger bude mít. Protože Badger byl jediný high-tier Brit, který měl celkem fakt slabou pen na hečkách. Bude mít 100, 110 pen na hečku, Badger. Not bad, not bad. Tak, Bouda. Uh, výrazně zlepšený otáčení korby. Uh, Souvací maximálka stanovená na 10 za hodinu, minus 50 HPček a přijde o super přesnost. Proč? Hmm. Balance faktor, no. Co mi to nelíbí, že to šitbarna přijde o, o, super přesnost. Co bude muset přidělat emote start. to je pravda. Nebude to. Už nebude... Uh, 1625 16,5 na stáře. Bude to míň. To je jedno. Super Kongo... Horší pene. Počkej, Super Conqueror dostane minus 50 peně na Hčku, a to z jakýho důvodu? To proč? Počkej, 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 počkej ale Super Conqueror má APCR, takže Super Conqueror přijde o APCR na Goldu a dostane AP, že ten AMO profil bude teďka APAPH. Hm. To je jako škoda, no. To je jako škoda tohleto. Že Super Kongo přijde. Nerozumím tomu, proč Badger dostane takovejhle masivní buff pene na H a Super, Super Kongo o tu pene přijde. Uh, cooldown time. A teďka co je cooldown? Jako cooldown je aim time, uh, reload nebo. Co je cooldown time? To má být asi reload time, prostě, předpokládám. Že lep, lepší reload to čtvrt vteřiny. Kompenzace ty ztráty peně, no. Fair enough. A. Mm, mm, že by byl nějak hypnutý na změny u to asi nejsem upřímně, teda. Jako jsem toho názoru, že Rusáci. Němci i Američani mají tak zajímavější změny, no. Takže to projedem, nevím, jestli se si mi líbí rework Vickerse, Hrozně se mi nelíbí rework Fava, rozhodně se, se, mi líbí, jo, počkej, tohle je nerf, uh, EV, Hež Fava, tady to asi v pohodě, skrze tu uh, větší alfu na normálním hečku a i to hitový dílo bude teďka dávat trošičku větší smysl, když proč by jako někdo hrál hitový dílo máte jakýkoliv jiný metko, který má hejty. prostě hešvá, jako jak hashu, je dělan vodešu. Stára rozhodně fajn, dostane nerf, chieftain, jenom dostane věc navíc, why not, badger, why not, shitbarna, nevím, jestli se mi úplně líbí, ta super přesnost, tam bude celkem struggle, imo. Super Conqueror, rozhodně se mi hrozně nelíbí nerf pen na hečku. Tak, a Japonci. Takže, Premium shell type is changed to AP. Co prosím? Že STB bude mít taky AP, APH. Reload time gets o vteřinu kratší. Wait, cože? Že STB AP, reload time o vteřinu kratší. Minus 20 alfy na H a na AP. No, pro standardní APčko a plus 20 alfy na goldovém APčku a horší otáčení. OK. Hej, SC bude asi zajímavý celkem. je brutálně zajímavý. tam jde taky hlavně o to, že když teďka bude mít jako goldový náboje APčka, tak najednou Estebak bude moct střílet přes překážky a tak. Jako STBAK vypadá luxusně, si se bude mít alfu, ale bude mít větší alfu na Goldu. Podobně jako Horina, protože Horina má taky jako na to, jakou má pene na Goldu, tak má hodně vysokou alfu. Ale jako vteřina reloadu je brutální. STBAK bude kladu Tak, tip 7.1. Počkej, mě nehraje Music? No, nehraje Music celou dobu. To jsou hráči. Uh, type 71, To je zase Goldy na AP, takže evidentně všichni Japonci budou mít prostě goldový AP uh, Plus 20, 20, 15 alpha Horší reload A horší aim time, ale to je zanedbatelné tohleto Asi proč ne Tak Horina, Horina dostane uh, rework HP na 1900 Lepší armor ze předu a na boku, lepší Crossing capacity, ale horší otáčení celého tanku, minus 10 metrů view range, aim time trošku delší a horší gun disperze, bo zvýšená gun disperze. Takže Horina už nebude mít tak strašně moc laser děla, jako měla předtím, no ale bude mít za troš trošku lepší armor. Hmm. Takový trade-off, no něco za něco. Nevím, on, někdy no, by se mi nerv uh, chování dělatý hory ne. Bylo na tom jako. Kvůli tomu byl ten tank tak strašně jako dobrý, protože hory na měla jako nejlepšího z desítek. Z desítkových TDček. Co se týče gun handlingu a tak. Jako v základu, nepočítám. Tanky se super přesností. teda jako abych byl úplně upřímný, jestli mám být jako úplně kompletně transparentní, tak se mi moc nelíbí tady ty změny. Líbí se mi Estebak. Estebák bude hodně zajímavý. Ale jako jinak to je takový, jakože buď to je nějaký jako jenom malinký rework, že něco jako se tam přidá, nebo se vymění nějaká charakteristika za nějakou jinou. Mm. Mm. Nevím, no. Asi toliko teda ke změnám Britů a Japonců. Do komentářů klasicky můžete napsat, co si o tom myslíte, jaký buffy, změny a celkově revorky se vás nejvíc jako dotknou. Který se vám líbí, který ne. A příští týden teda předpokládám, že přijde na řadu. Teďka máme Brity a Japonce, takže předpokládám, že buď bude ještě jeden lík, a tam budou všechny tři tady ty národy, nebo budou ještě dva líky, ještě mám prostě vlastně tři národy. Podle mě to VGčku dělá tak, že budou Číňani a Francouzi spolu a pak Evropský tanky spolu, protože tam je těch desítek hodně. Tak jo no, uvidíme, uvidíme jaký to bude pak in game. Necháme se překvapit, I guess. A jako na čínko se fakt těším, no to bude hodně fajn. Tak jo, jdem pokračovat v gamingu.